Čau lidi, tady Martin a vítám se dnešního videa. Jsem tady já s mojí kamarádkou Vicky. Ahoj. A jdeme hrát basket, takže vám ukážu, jak se to dělá. Jaký změna to profíci, jo. Tak otočka 11, 3. Je to lehký. A teď jde Vicky. Čaute lidi, teď jdeme radě hrát. Dajte 500 lajků, aby jsem dala 3 koše za sebe. Presne tak. Tak ideš, Vicky, čo? Tref sa. Dobrý. Prvý. No, nevadí. Druhý. A či bude tretí? Skoro. Ne, sorry. Tretí. Tak lidi, na tento kanáli Baskeťák Martin dajte 500 lajků a ještě na TikToku na kanáli Motorkář Martin dajte tam 1000 followerů, aby se mohl začít natáčet na TikToku livestreamy. Tak díky za toto video, jak se hraje basket a zatím čusík busík.